jsou čistý. Skoro jako nový. Potřebuju cítit kontakt se zemí. Mohl byste to dát, prosím vás, pryč? Připadám vám jako blázen, co? A vy si nepřipadáte jako blázen, když podporujete firmu, která vyrábí kabelky z nevinných zvířat. A vy? Vám nechutná čistý vzduch. A vy potřebujete k životu živý ústřice? Já teda rozhodně ano. Ale jestli si nic nedáš, tak vypadni, jo? Co tu máte nejdražšího? Koňak Martel za 5 kilo panáka. Panáka pro všechny. Nebo má s tím někdo nějaký problém? Ne. Já jsem v pohodě. Je odpoledne, proč bysme nemohli, že jo? Jsme otroci konzumu. Je to drahý, ale je to dobrý. Vyděláváme, aby jsme chlastili a zapomněli na to, co bude. Tohle jsou mý rodiče. Táta s mámou. Od malička do mě cpali chemii. Říkali vitamínky. Pak škola, samozřejmě co nejvejš, abych měl prachy na další chemii. Ještě 15 tisíc zbylo. Dáte si ještě něco? Chcete to někdo? Tak já si to klidně vezmu. Prosím. Co? Já to nepotřebuju, já jsem se vydal na cestu. Pryč z civilizace. Zpátky k přírodě. Už toho prostě bylo moc. Někde, kde já potřebuji být tam, kde není prostě, kde není přesně telefon. Žádný SMSky. Nic. E-maily, žádný. Peněženku, kde nebudu potřebovat prostě kreditní karty, kde... Bole, už toho prostě bylo dost. Už toho bylo dost. Toho bylo prostě strašně dost. Tohle jsem já. Člověk. Muž. Adam. Zná Adama. Kdo jste se mnou? Já ne, sorry. Kdo jde do toho se mnou? Co fakt to tak necítíte? Budeme žít ve vzájemný úctě, v souladu s přírodou. Zbavíme se těch veškerých nesmyslů, majetků, těch falešných identit. Nejdůležitější je přece láska a zdraví. Kdo půjde? Kdo mi bude dělat toho parťáka? Co blbneš, prosím tě? Adame. Já budu tvůj parťák. Já. Kuchař Tomáš Berger, říkám, že toho mám kurva dost, já budu tvůj parťák. Ty se, Tomáši, oblíkni a vrátí do ti kuchyně, jo? 10 posraných let tady, jo. Ale já tě vůbec neznám, ale jako kdyby si mi mluvil z duše, ty vole s těma sračkama, kdybys viděl, co se kterýma já tady musím pracovat, ale to bys nevydejchal. Seber se a běž zpátky do té kuchyně, nebo máš padáka, teď hned. Tobě to ještě nedochází, že ne? Ty už mě tady nemáš co rozkazovat, protože já jsem tady skončil. Slyšíte? Já, Tomáš Berger, tady končím. Hele, ty už mě nebudeš prznit jídlo těma sračičkama, co kupuješ místo masa. Hele, víte vy vůbec, co to tady žerete? Víte vy vůbec, jak jsou tyhle ty ústřice starý? No a ty podmíráky, co tady točí ta pizda, co si říká majitelka? No a ty plůtečky, co vám tam maluje na vaše účtenky? Vy na něch vás opravdu na féra šidí. Vypadni! Takže zapravdu je holt člověk bytej, že? Seber se a vypadni hned. Dobře. Příteli, pojď, jdeme. Pojď.
na tenhle den do konce života nezapomenu. Děkuji. Jsi pyšný. Pojď. Vaší odvaze dát se přirozenou životní cestou, která vám zajistila výhru našeho speciálního kosmetického balíčku Be Bio Queen s výživovou péčí pro vaše nohy na čistě přírodní bázi. Pardon, potřebuji podpis, že souhlasíte s tím, že výkon. No, vždyť je to chlap. We have to sell product to women. No, vždyť je to produkt pro ženský. Would you buy foot cream from a guy who looked like this? No, nevypadá. Pardon, tak nic nemusíte podepisovat. Nic nepodepisujte, přesouváme se, ještě musíme stihnout 3 lokace. Rychle, rychle, palíme. Virální video, víš. Ale hodně štěstí. No tak já to zkusím o lokaci vedle, no. Vole. Be Bio Queen. Krém, který vám změní život. Příroda, co zvláčňuje, Be Bio Queen. Praskliny regeneruje, Be Bio Queen. Včelička ke včeličce, Be Bio Queen. Kašička na nožičce, Be Bio Queen. Spoj se s matkou přírodou. Be Bio Queen. Krém na nohy s mateří kašičkou.